Tak, dobrý den všem. Jak teda jsem byl představen, jmenuji se Zbigněk Pochmon a s tím, že spolupracuju s Ministerstvem pro místní rozvoj jako expert pro oblast stavebnictví. Jak jsem se k tomu dostal? Víceméně stavebnictví se věnuju celou svou profesní kariéru, což v dnešní době už je nějakých, dejme tomu, 13-14 let. Začínal jsem v největší stavební firmě v České republice a následně jsem přešel na chvíli, nebo na docela dlouhou chvíli, k Povodí Vltavy, kde jsem kontroloval zákon o zadávání veřejných zakázek a s ohledem na to, že vlastně Povodí bylo velmi aktivní v odpovědném zadávání od úplného začátku, tak jsem byl autorem mnoha přístupů v rámci Povodí, které aplikovalo zejména v oblasti sociálně odpovědného zadávání. A to mi do jisté míry vyneslo spolupráci tehdy s Ministerstvem práce a sociálních věcí, kde probíhaly nějaké projekty financované z Evropské unie, zabývající se nejprve odpovědným, následně trošku přejmenovaným strategickým zadáváním. No a v dnešní době, protože už mi Praha byla moc velká, přestěhoval jsem se na druhý konec republiky, do Olomouce, tak tady jsem se zase vrátil na druhou stranu barikády a pracuju ve Skansce, přičemž ale teda zároveň stále spolupracuju s Ministerstvem pro místní rozvoj a do jisté míry se snažím přinášet i zpětnou vazbu z dodavatelského trhu, to, co my vidíme o různých zadavatelů, protože můj původní pohled byl relativně pokřivený Povodím Vltavy, které tu zákonnost mělo nastavenou poměrně dobře, ale průměr, který je občas vidět ze strany dodavatelů, úplně neodpovídá tomu, co jsem u Povodí zažil, a snažím se nějakým způsobem tu svoji zkušenost aplikovat i v rámci ministerstva nyní. Z hlediska toho, co nás dneska čeká, je to před námi poměrně hodně. Na druhou stranu myslím si, že během té hodiny a půl bychom to měli naprosto bezpečně stihnout a nebudu vás zdržovat od obědu. V zásadě ta hlavní část prezentace se bude věnovat jednotlivým příležitostím sociálně odpovědného zadávání a způsobu, jak ji aplikovat ve svých zakázkách, respektive jak dodržet zásadu dle paragrafu 6 odstavec 4 ZZVZ. S tím, že bych teda rovnou začal bych jenom s relativně stručným úvodem tomu, co je vlastně cílem dnešního semináře. Hlavním cílem je vás uvést do problematiky odpovědného zadávání, respektive sociálně odpovědného veřejného zadávání. Předpokládám, že mezi námi budou, nebo účastníci semináře jsou napříč zkušenostmi napříč vlastně spektrem, to znamená, že předpokládám, že to budou úplně začátečníci, ale i velmi pokročilí. Tudíž se pokusím tu prezentaci vést tak, aby pro všechny z vás ty informace byly přínosné, aby třeba i zkušení zadavatelé se tu nebo zkušení zástupci zadavatelství příliš nenudili. V zásadě hlavně vám chci pomoct s tím, jak tu zásadu sociálně odpovědného veřejného zadávání naplnit, a to nastavením vlastně zadávacích podmínek, respektive primárně obchodních, respektive smluvních podmínek a kritérií hodnocení. Vedle toho mám zmíněné další podmínky pro uzavření smlouvy, ale to je taková okrajová věc, kterou zmíním u několika přístupů, ale která není až tolik využívaná, respektive není to ta hlavní část, jakým způsobem tu zásadu naplnit. Primární gro semináře bude směřovat k veřejným zakázkám na stavební práce, kde v podstatě většina těch příležitostí je aplikovatelná. Samozřejmě existují specializované, respektive související služby, kdy pokusím se předat i informace k tomu, jaké přístupy využít v rámci těchto souvisejících služeb. Primárně se jedná třeba o projekční nebo zakázky na projekční práce nebo na technický dozor investora.
A z hlediska samotného průběhu prezentace nebojte se pokládat dotazy přímo v průběhu. Já mám otevřený chat, tudíž pokusím se nějakým způsobem reagovat na otázky v chatu. Na druhou stranu, jak zmínila Alžběta, nahráváme, tudíž pokud vám třeba není pohodlné, ať už ta otázka z chatu, a nebudu zmiňovat samozřejmě jména, nebo chcete ten dotaz položit potom osobně, ale není vám pohodlné být nahraný, tak samozřejmě na konci prezentace nahrávání, jak zmínila Alžběta, ukončíme a budu odpovídat na všechny vaše dotazy, které budete mít. Co je odpovědné zadávání? V zásadě v České republice, nebo respektive v České republice definice v právním prostředí definice chybí, ale vnímáme to obecně jako proces, při kterém zadavatel nakupuje produkty, služby nebo stavební práce, cíl dnešního semináře, které potřebuje, ale vedle té základní potřeby vlastně získává i nějakou další přidanou maximální hodnotu za peníze s prostřednictvím vytváření prospěchu pro společnost a ekonomiku a zároveň minimalizací negativních dopadů na životní prostředí nebo třeba na okolí v rámci provádění stavebních prací. V podstatě podstatou odpovědného zadávání v tomto ohledu je snaha racionálně využít vlivu a možností, které ten konkrétní a to v souladu s jeho zaměřením nebo cílem. Typicky například územně samosprávní celky budou mít snahu pozitivně ovlivnit vlastně to prostředí, které místně spravují. Ať už řešením třeba například nezaměstnanosti, podporou místních podniků v zákonných mezích nebo řešení jakýkoliv dalších cílů, které si vlastně stanoví. Od roku 2021 existuje v zákoně o zadání veřejných zakázek i definice, ne přímo celkové odpovědnost zadávání, ale jeho podsložky sociálně odpovědnost zadávání a environmentální odpovědnost zadávání, s tím, že pro předmět našeho semináře sociálně odpovědné zadávání je vlastně postup, při kterém zadavatel zohledňuje zejména pracovní příležitosti, sociální začlenění, důstojné pracovní podmínky a další sociálně relevantní hlediska spojená s veřejnou zakázkou. Z hlediska vývoje odpovědného zadávání v České republice, jak to vlastně všechno začalo. Jak jsem zmiňoval, spolupracoval jsem s Ministerstvem práce a sociálních věcí. Tam někdy v roce, jestli se dobře pamatuju, 2014 byl zahájen první projekt spolufinancovaný z Evropské unie, jehož vlastně autorkou byla Leona Gerglová-Štegrová, kdy ten projekt se teda věnoval podpoře implementace a rozvoje sociálně odpovědného zadávání v České republice. Ten projekt po jeho konci vlastně se v úzovkách řečeno přerodil do pokračování, kdy to se věnovalo primárně strategickému zadávání zakázek v České republice, víceméně stále jako odpovědnému, ale cíleně zaměřenému na nějakou strategii volenou zadavatelem. No a během toho druhého projektu proběhla v České republice taková velice nechvalně známá novela, jejímž autorem byl Martin Kolovratník, novela 543/2020, kterým proběhla změna zákona o zadávání veřejných zakázek, kdy se do něj vložil dnes už poměrně zažitý, předtím naprosto nový paragraf 6 odstavec 4, nebo respektive odstavec 4 paragrafu 6, nové zásady, a to konkrétně zásady právě sociálně odpovědného, environmentálně odpovědného zadávání a inovací. V rámci této novely byla poměrně zásadní její překvapivost, kdy reálně jsme ji ani my na ministerstvu úplně nečekali, respektive pro nás to bylo taky překvapení, nějakým způsobem
jsme tehdy reagovali a snažili jsme se širokému zadavatelskému plénu připravit semináře, metodiky a další dokumenty, které by mohly v rámci naplnění těchto zásad využít, protože pro většinu zadavatelů to odpovědné zadávání, nebo většině zadavatelů odpovědné zadávání v té době v podstatě téměř nic neříkalo. Ale bohužel tím, jak nebyla, nebo jak ta novela byla přijatá rychle i s rychlou účinností, nebyla úplně 100% projednaná a měla nějaké své mouchy. Tou asi největší byla formulace, že zadavatel musí dodržovat ty podmínky vzhledem k povaze a smyslu. Pokud je to vzhledem k povaze a smyslu zakázky možné. Problém byl ve výkladu právě slova možného, kdy v zásadě jako možné je cokoliv, jestli je to v rámci té zakázky jako nezbytné, nutné, jestli to neprodražuje, to je jako věc druhá a to vyvolalo hromadu výkladových problémů nebo respektive hromadu otázek o to, jak se k tomu budou stavět kontrolní orgány a jak teda vykládat to, že vlastně jako možné je fakticky všechno, ale přeci jenom to zadávání odpovědné by mělo být strategické, nikoliv prostě naházet do zadávacích podmínek ladem skladem, prostě co koho napadne. Ten výklad nebo ten vývoj kolem výkladu byl poměrně složitý. Na druhou stranu nějakým způsobem k tomu přispělo Ministerstvo pro místní rozvoj i Úřad pro ochranu hospodářské soutěže a do jisté míry uklidnilo emoce, kdy pak v roce 2003 na to navázala změna v takzvané velké novele ZZVZ. V jejímž rámci ta formulace možné byla změněna na vhodné. Tudíž v dnešní době do jisté míry je to zmírnění povinnosti a reálně je potvrzeno to, co tehdy dovozoval odborný výklad, že nejdůležitější v rámci dodržování těch zásad je stanovit si nějakou strategii a tu dodržovat, nikoliv prostě se snažit do zadávacích podmínek s prominutím narvat opravdu jako úplně všechno. Důležité je ten sledovaný cíl a souvislost s plněním veřejné zakázky. No a v dnešní době tím, že na Ministerstvu práce a sociálních věcí byl ten projekt ukončen, tak do jisté míry převzal štafetu Ministerstvo pro místní rozvoj, a to v rámci národní strategie veřejného zadávání České republiky, nebo které přišlo s touto národní strategií spolufinancovaného z Národního plánu obnovy, kdy v jejím rámci, kromě toho, že je poskytovaný i tenhle seminář, tak je třeba teď projednávaný akční plán udržitelného nakupování, který bude mít v rámci sociální odpovědnosti taky nějaký dopad do veřejného zadávání, ale tím a bude stanovovat nějaké přímo povinnosti, nebo předpokládám, že bude stanovovat povinnosti s tím, že ale je teď v mezirezortním připomínkovém řízení a ta podoba ještě není finální, takže já spíš zmiňuji pro informaci, nebudu vás teď nechci říct děsit, ale nebudu teď rozebírat přesně ty podmínky, protože ještě nejsou finální. Ale v zásadě to není nic, co by začínající zadavatelé nedělali v dnešní době. Co je důležité v rámci paragrafu 6 odstavec 4 je mimo jiné povinnost odůvodnit postup zadavatele s tím, že to odůvodnění je v podstatě, nebo respektive pro to odůvodnění není stanovená podoba, ale ministerstvo poskytuje zadavatelům checklist, v podstatě 2 checklisty, jeden k vyplnění a druhý i s komentáři, jakým způsobem vyplnit nebo jak postupovat. Přičemž vyplnění toho checklistu bude sloužit a slouží i kontrolním orgánům pro kontrolu toho, jestli teda ta zásada byla dodržena, a pro zadavatele je to určitá pomůcka, jak si nastavit postupy k dodržení toho odůvodnění a předejítí nějakým případným shledání nedostatku, hlavně u dotovaných zakázek, kde se to reálně může kontrolovat.
Tohle to je mimochodem ještě teda obecný checklist, který se věnuje v podstatě všemu, včetně environmentálního zadávání, ale spíš zlehka, řekněme. Vedle toho potom je, ještě ho zmíním dál, checklist cíleně vypracovaný pro oblast stavebnictví. Přičemž předpokládám, k prezentaci jste dostali, ta prezentace je vypracovaná s odkazy, tudíž kdykoliv v tom elektronickém dokumentu se můžete prokliknout k tomu, co vlastně zmiňuji. Jak jsem zmiňoval, druhým checklistem je checklist pro stavebnictví. Ten je teda vypracovaný s ohledem na to, že ten obecný už existoval při vypracování tohoto, tak spíše s ohledem na environmentální kritéria, ale vedle toho obsahuje mimo jiné i sociokritéria, konkrétně snížení negativních dopadů stavby na okolí a zapojení cílové skupiny. Tudíž při zpracování toho důvodnění určitě bude stačit i vyplnění pouze toho obecného checklistu. Na druhou stranu, pokud chcete být vysloveně důslední, tak vám můžu jenom doporučit i vyplnění tohoto. Ještě na třetí stranu. Tenhle ten checklist už je relativně odborný a jeho vyplnění je za mě teda nejvhodnější provést s projektantem, který připravuje projekt. Ten obecný to si zvládne vyplnit za mě v podstatě jakýkoliv zaměstnanec, který bude administrovat zakázku. Tenhle checklist fakticky taky, ale pro úplnost informací nebo uvedení správných informací je nejvhodnější to probrat potom i s projektantem při finalizaci projektové dokumentace. Čistě teoreticky to jeho vyplnění si můžete smluvně stanovit i do smlouvy o dílo na vypracování projektové dokumentace. Pardon. Ještě jedna poznámka, kde čerpat informace. Primárně vlastně vám tady uvádím weby spravované Ministerstvem pro místní rozvoj. První je portál o veřejných zakázkách, který obsahuje podsekci věnující se odpovědnému veřejnému zadávání. Přičemž v rámci této podsekce jsou stanoveny nebo uvedeny i předměty plnění. Jedním z nich jsou právě stavební práce. Vedle toho obsahuje ještě stále aktualizované a přidávané příklady dobré praxe, přičemž ty příklady vlastně jsou napříč plněními, to znamená, že tam nejsou jenom stavební práce, ale z hlediska těch příkladů se tam můžete podívat i na příklady dobré praxe, například ze zdravotnictví a podobně. A ještě poměrně důležitý odkaz na Institut odpovědného veřejného zadávání, jehož prostřednictvím MMR poskytuje vlastně komplexní vzdělávání v této oblasti pro začátečníky i pokročilé. Druhý web je web původně vypracovaný nebo doména zajištěná Ministerstvem práce a sociálních věcí ještě v rámci prvního projektu v roce někdy 2014, s tím, že v jeho rámci dnešní době spravuje taky MMR a v jeho rámci je i část se všemi, poměrně snadno dostupná část se všemi publikacemi, respektive metodikami k odpovědnému zadávání, a to jak obecné metodice, kterou zmíním za chvíli, respektive tady, tak i specializované metodice k stavebnictví nebo odpovědnému zadávání ve stavebnictví. Přičemž v rámci této konkrétní metodiky jsou samozřejmě rozebírány nejenom veřejné zakázky na stavební práce, byť ty tvoří to hlavní gro, ale i způsob odpovědného zadávání u veřejných zakázek na související služby, jak jsem zmiňoval na začátku, TDIčko, projekční práce a podobně. Kromě sociálních kritérií pak ale obsahuje i informace k environmentálním kritériím, to znamená, ta metodika je poměrně obsáhla, víceméně více jak 100stránková.
ale určitě vám ji doporučuji se na ní podívat byť jenom na ty sociální kritéria. Vedle toho teda na odkazu, který jsem zmiňoval v minulém slajdu, tak těch metodik je tam mnohem víc i pro další předměty plnění, ať už je to třeba úklid, ostraha, zdravotnictví a podobně. Velmi stručně, jak samotnou zásadu naplnit. Paragraf 6 odstavec 4 zmiňuje vytvářením zadávacích podmínek, hodnocením nebo výběrem dodavatele. Kdybychom chtěli být konkrétnější, více praktičtí, tak fakticky způsobem nastavení podmínek kvalifikace, což je ve stavebnictví v zásadě velice okrajové. Naopak to hlavní gro je při stanovení smluvních nebo obchodních podmínek a případně v rámci kritérií hodnocení. Jak jsme zmínili na začátku, tak stanovení dílčích podmínek pro uzavření smlouvy je způsob, který se ve stavebnictví občas využívá, ale taky je víceméně okrajový, byť ne tolik jako podmínky kvalifikace. K samotným příležitostem tady máte jenom stručně zmíněné, jaké příležitosti si dneska projedeme. Ty dvě nejhlavnější, nebo to, s čím se kdysi začínalo, důstojné pracovní podmínky a férové podmínky v dodavatelském řetězci, vezmu na začátku. To, co já považuji v dnešní době za nejzajímavější, a to je snížení negativních dopadů stavby na okolí, tak to pak zmíním v závěru. V rámci konkrétních veřejných zakázek, ať už na stavební práce na ty nebo ty související služby, lze využívat ty příležitosti různě. A v rámci veřejných zakázek na stavební práce v podstatě využijete ty příležitosti všechny, respektive samozřejmě závisí na konkrétním nastavení a strategii konkrétního zadavatele, ale všechny jsou využitelné. Vedle toho zakázky na související služby, tam spíš co převládá je podpora důstojných pracovních podmínek a hlavně podpora praxí. S tím, že přiznám se, že v praxi samotné jsem ještě asi jinou podporu neviděl, protože ona upřímně řečeno jako snížení negativních dopadů na okolí asi nedává smysl a to zaměstnávání směřuje právě spíš k podpoře praxí, než třeba podpora zaměstnávání jiných osob. Přejdeme teď k konkrétním příležitostem. Jak jsem zmiňoval, začneme důstojnými pracovními podmínkami a bezpečností práce. V zásadě pro zadavatele by měla být, ne vždy je, ale měla by být poměrně zásadní otázka, jací lidé na jejich stavbách pracují a i za jakých pracovních podmínek. Přičemž ono to totiž ve svém důsledku má dopad do kvality plnění, zejména za situace, kdy například máte tam osoby, které nejsou zaměstnány legálně, nejsou zákonně odměňovány, případně není dodržována délka pracovní doby nebo odpočinku mezi směnami, či nejsou dodržovány podmínky bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. To jsou, v zásadě jsem zmínil, ty nejzásadnější problémy, které se na stavbách mohou dít. A víc si zadavatel může říct, proč by to řešil, že to je věc dodavatele, případně toho, jak případně kontrolních orgánů, nikoliv zadavatele, tak to, co by mělo vnímat zadavatel, je, že tyhle ty problémy reálně se propisují do kvality plnění a negativně ovlivňují ale i samotnou soutěž o tu veřejnou zakázku a potom i tu případnou lokalitu, pokud se jedná o nějakou menší zakázku, kterou se ucházejí například primárně místní firmy, což může být pro poměrně problém, zejména třeba pro územně samosprávné celky.
V zásadě ta podpora lze řešit dvěma způsoby, respektive dvěmi úrovněmi naplnění té zásady sociálně odpovědného zadávání, a to je požadavkem na zákonné minimum anebo požadavkem na rozsah převyšující zákonné minimum. V rámci zákonného minima zadavatel požaduje dodržení základního rozsahu právních předpisů, případně ať už všech, anebo cíleně k předpisům pracovně právním, předpisům z oblasti bezpečnosti a ochrany při práci a podobně. Tato úroveň je v praxi poměrně důkladně vyzkoušená. Existují k tomu různé přístupy a troufnu si tvrdit, že při jejím využití vám nehrozí, při jejím využití na základě teda příkladu dobré praxe vám nehrozí víceméně žádný postih, spíš nehrozí, než hrozí. Ten rozsah přesahující zákonné minimum je vhodný zejména do hodnocení. Bohužel není moc zadavatelů, kteří by ho zkoušeli. V zásadě minimálně teda ve stavebnictví, v některých jiných předmětech plnění ty zkušenosti jsou. Přičemž v zásadě ten vyšší rozsah směřuje minimálně k úrovni minimální nebo zaručené mzdy, po případě k přísnějším podmínkám BOZP. Jinak v samotné praxi u této příležitosti zadavatelé využívají zejména smluvní ustanovení, to je víceméně nejjednodušší způsob, kdy si vzorové ustanovení nebo ustanovení, které si sami napíšete, v podstatě jenom vložíte do smlouvy a v úzovkách řečeno máte hotovo. Druhá varianta je čestné prohlášení, které se předkládá už do nabídky v kombinaci s tím smluvním ustanovením, kdy v čestném prohlášení se dodavatel zaváže, že po celou dobu plnění zajistí podmínky, které v tom čestném prohlášení jsou napsané, a ve smlouvě se jenom zaváže, nebo smlouva se jenom zaváže ty podmínky reálně dodržovat, nebo dodržovat to čestné prohlášení, které předložil v nabídce, přičemž tenhle přístup je malinko složitější ve vztahu k tomu, že je potřeba připravit o jeden dokument navíc a v nabídce o jeden dokument navíc kontrolovat. Na druhou stranu, pokud používáte formuláře při podávání nabídek, tak to až taková práce navíc není. Třetí varianta, ta v podstatě jako nejpracnější, ale do jisté míry nejzajímavější, je memorandum o férových podmínkách v dodavatelském řetězci, které ještě pak představím stručně dál u jednoho příkladu dobré praxe. V zásadě se jedná o dokument, ve kterém se dodavatel zaváže dodržování podmínek, které z toho memoranda vyplývají, přičemž to memorandum samotné podepisuje následně zadavatel, podepisuje jej generální dodavatel a podepisují jej generálního dodavatele v první úrovni poddodavatelského řetězce. V podstatě tadyhle tím dokumentem, kdy ta samotná nutnost stojí podepsat a administrovat ten podpis je administrativně náročnější, ale vy si jako zadavatel pohlídáte, že reálně se ta informace o těch podmínkách dostane do toho poddodavatelského řetězce. U toho smluvního ustanovení i u toho čestného prohlášení je tohleto do jisté míry na vůli toho dodavatele, kdy vám se samozřejmě doporučuje si vložit kontrolní ustanovení do smlouvy, například k tomu, aby byl povinen předložit dokumenty, které si vyžádáte, ale to už pak zase závisí na určité aktivitě toho zadavatele a ne vždy ta aktivita může nebo musí přijít. Příklady dobré praxe k této příležitosti. První je poměrně už hodně vousatá, ale je to vlastně praotec veškerého dalšího vývoje všech příkladů pozdějších. Jedná se o příklad dobré praxe Lesů České republiky, zakázka, která sice nebyla na stavební práce, byla na služby, provádění lesnických činností,
ale vlastně byla to první velká známá zakázka, ve které bylo využité podmínky směřující k sociálně odpovědnému zadávání, konkrétně teda podporu důstojných pracovních podmínek, a to formou požadavků na dodržování veškerých právních předpisů s důrazem právě na pracovně právní předpisy a předpisy z oblasti bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Přičemž kromě toho samotného požadavku dodavatelé ještě čtvrtletně předkládali čestná prohlášení o tom, že svůj závazek dodržování právních předpisů dodržují, s tím, že v rámci čestného prohlášení uváděli i jmenný seznam pracovníků, který se na plnění veřejné zakázky podílí. Nejednalo se samozřejmě nejenom o jejich zaměstnance, ale i o zaměstnance agenturní, i o zaměstnance jakýkoliv dalších poddodavatelů. To znamená, zadavatel měl reálně přehled o tom, kdo všechno se na plnění té zakázky podílí. Další poměrně zajímavou zakázkou je zakázka Jihomoravského kraje, konkrétně areál sportovních nadějí. Opět poměrně velká zakázka, 117 milionů korun, nebo na poměry, klasické poměry průměru, poměrně velká zakázka, samozřejmě pokud jsme vzali ŘSD a teď v poslední době 5 až 10 miliardové zakázky, tak je to něco menší. Ale je to zakázka, ve které vlastně zadavatel Jihomoravský kraj využil smluvní ustanovení směřující k důstojným pracovním podmínkám, přičemž za mě tohleto je jeden z těch zajímavějších způsobů, které lze v podstatě vzít a velice snadno překopírovat do vlastní zakázky. Směřuje ne na všechny právní předpisy, ale na právě předpisy pracovně právní, kam mimo jiné zmíním, teda když už jsem zmiňoval APU, akční plán držitelného nakupování, tak bude směřovat, pokud to bude odsouhlasený, tak vlastně i ta socio oblast ve stavebnictví. Nebude to ke všem právním předpisům, ale právě spíš cíleně k těm pracovně právním. Druhá nebo třetí příklad dobré praxe je z Jičína, konkrétně na zakázce stavebních úprav a změn užívání objektu Čestného dvora. Opět řešeny důstojné pracovní podmínky, přičemž toto je příklad čestného prohlášení podaného v nabídce, které bylo následně při plnění smlouvy smluvním ustanovením stanoveno za závazné. Tady to prohlášení pak směřuje obecně ke všem právním předpisům České republiky, ale se zvláštním ohledem na právě předpisy pracovně právní nebo předpisy z oblasti zaměstnanosti a BOZP. Zajímavé nebo rozdíl mezi vlastně těmi dvěmi přístupy je, že v rámci tohoto ustanovení nebo toto čestného prohlášení je zároveň zavázán generální dodavatel k tomu, aby předmětné povinnosti zajistil i u svých poddodavatelů. A pokud se dobře pamatuju, tak tohle je poslední příklad dobré praxe k této příležitosti, a to je dříve zmíněné nebo využití dříve zmíněného memoranda o férových podmínkách v dodavatelském řetězci, a to na zakázce Univerzity Karlovy. Přičemž opět jedná se o povinnosti nebo stanovení povinností v rozsahu zákonného minima, ale proč já jsem vložil tu případovou studii, abych vám dal odkaz na zadávací podmínky, kde to memorandum přímo je, plus teda jsem sem vložil screenshot, abyste měli představu, jak vypadá, kdy v zásadě ta první stránka jsou primárně povinnosti a pak další strany směřují k podpisům a čtvrtletnímu čestnému prohlášení, typicky předkládanému čtvrtletně, to je ta poslední stránka, generálního dodavatele. To je v podstatě obdoba toho, co jsem popisoval u zakázky Lesů České republiky. To samotné memorandum autorem není Univerzita Karlova, autorem je Vysoká škola chemicko-technologická v Praze, ta ho jako první přišla, začala ho využívat.
Univerzita Karlova se tím inspirovala, v textaci toho prohlášení toho memoranda v podstatě převzala, ale trošku upravila způsob použití. Například v tom, že to memorandum v podobě, které využívá VŠHT, podepisují zadavatel a všichni až po podpisu smlouvy a před zahájením prací. Versus toto memorandum v rámci Univerzity Karlovy, tak si zadavatel vyhradil jako další podmínku nebo bližší podmínku součinnosti před uzavřením smlouvy ve smyslu paragrafu 104 písmeno E ZVZ. To znamená, že než smlouvu uzavřel, tak dostal podepsané memorandum od generálního dodavatele jeho poddodavatelů, přičemž ono následně dopodepsal. Přesuneme se k další příležitosti, tentokrát podpoře férových podmínek v dodavatelském řetězci, která je v zásadě velmi úzce spjatá s podporou důstojných pracovních podmínek, protože se v praxi využívají víceméně, ne vždy, ale ve většině případů se využívají spolu. A to s ohledem i na negativa, která jsem popisal na začátku, která se při plnění veřejných zakázek na stavební práce mohou vyskytovat. Co je podstatné si uvědomit, je, že dodavatelský řetězec má naprosto zásadní roli při plnění veřejných zakázek na stavební práce a velký vliv na výslednou kvalitu plnění. Přičemž se ale v praxi vyskytuje poměrně velká řada různých problémů, směřujících zejména ve vztahu k poddodavatelům, a to konkrétně v naprosté většině případů ve vztahu k platbám, nebo k úhradám poddodavatelům, kdy i podle dat CEC Research počet pohledávek v dnešní době, to procento je uvedený, myslím, že za rok 2024, si se správně pamatuju, tak počet pohledávek po splatnosti roste, přičemž jich bylo, jestli se dobře pamatuju, někde kolem 20% z celku. A z těch 20% je dalších 10% pohledávek s nejistou vyhlídkou splnění. To znamená, že jsou po splatnosti více jak 30 dnů a věřitelé je označují za těžko výdobytné. Samotné pozdní platby představují primární problém pro malé až střední podniky, které se pohybují jako hlavní poddodavatelé v poddodavatelském řetězci, respektive procentuálně jich tam nejvíc. A pro ně to může být problém až existenciální, protože na rozdíl od generálních dodavatelů nebo velkých stavebních firm, které případné výpadky v cashflow samozřejmě zabolí, ale jsou schopni je řešit, pro ty malé střední podniky to může být opravdu problém, který může ohrozit až jejich existenci. Ty podmínky s tím, že já jsem si teď přečetl dotaz, který dorazil a na chvilku jsem se zasekl. Dokončím jenom myšlenku v rámci tohoto slajdu. Smluvní podmínky, nebo to je jedna oblast problematiky, druhé jsou smluvní podmínky poddodavatelských smluv, kdy v rámci těch, ne každý zadavatel to řeší, ale v rámci těch je častý problém v oblasti sankcí a záručních podmínek, kdy bohužel není až tak neobvyklé, že sankce můžou překračovat, zejména pokud se jedná o nějakou menší zakázku řešenou engineeringem, tak sankce v poddodavatelském řetězci můžou být i vyšší než sankce nebo generálního dodavatelů či poddodavatel v první úrovni než sankce investorská. A u záručních podmínek je to pravidlo. Buď tak, že generální dodavatelé stanovují delší záruční lhůty, nebo sice záruční lhůtu stejnou, ale s počátkem běhu záruční lhůty pozdějším, než co vyplývá z investorské smlouvy.
A nebo i kombinací těchto dvou přístupů. Přičemž bohužel tohle za určitých podmínek může nastat i situace, kdy ten generální dodavatel reálně bude profitovat třeba na záruční opravě, nebo po záruční opravě, protože záruka sice proběhne, ale on ji bude reklamovat na svém poddodavateli, který provede v rámci záruční opravy, ale zadavatel tím, že generální dodavatel byl ten, kdo dodal stavbu a jedná se třeba o nějakou malou opravu, tak mu to zadá z ruky tu samotnou opravu. Přejdu k tomu dotazu, kvůli kterému jsem tady zamyslel a zasekl. A směřuje teda zpětně, trošku se vrátím zpětně k sociálně odpovědnému zadávání, směřuje k tomu, jestli opravdu lze na povinnost dodržovat pracovně právní předpisy pohlížet jako na sociálně odpovědnou podmínku, to je přece automatické. To je, ale byl jste se podívat na stavbě? Na rovinu, jak často, zejména na menších stavbách, jsou právní předpisy porušovány. Protože za mě opět mám v tuhle chvíli mám trošku zkreslený pohled s Kanskou, což je velká stavební firma, která si hodně zakládá na dodržování právních předpisů, na odpovědnosti environmentální, sociální, ale kde teda ty problémy na stavbách až takové nejsou, ale ze zkušenosti třeba z Povodí Vltavy, to zejména z menších zakázek, to bylo téměř pravidlem a nemyslím si, že se za tu dobu až tolik změnilo, naopak v poslední době cítit poměrně velký ekonomický tlak, kdy se reálně hledají úspory kde všude a bohužel to potom vede k tomu, že se ty předpisy nedrží ještě víc. Poddotaz nebo nějaké doplnění směřuje k tomu, že předpisy na stavbách se často nedrží, ale je to nějaká podmínka ve smlouvě, která je navíc dávána zákonem, se neřeší. To už pak za mě je ale jako věc toho zadavatele, pokud si vyhradí něco, na co reálně nedohlíží. To, co vlastně, to samo o sobě nemá vliv na to, aby se tou konkrétní podmínkou nedala zásada naplnit sociálně odpovědného veřejného zadávání. Plus za mě, pokud bychom řekli zadavatelům fajn, tak tohle vám nestačí a pokud chcete naplnit sociálně odpovědné zadávání, tak budete muset třeba v rámci podpory důstojných pracovních podmínek řešit nikoli v zákonné minimum, ale jenom rozsah, který je vyšší než zákonné minimum, tak vám garantuju, že by se tady zvedla taková revoluce, že by možná ještě odstavec 4 z paragrafu 6 nakonec úplně vypadlo. Ale za mě sociálně odpovědné zadávání směřuje k tomu mimo jiné, aby se jím nebo jeho prostřednictvím řešily sociální problémy v rámci plnění veřejných zakázek. A za mě to, že nejsou dodržované právní předpisy v oblasti například právě právních předpisů z oblasti zaměstnanosti a pracovně právních předpisů v oblasti BOZP, tak jednoznačně tu zásadu naplňuje, protože ano, ta povinnost dodržovat je obecná, vyplývá z právních předpisů, ale to, že se nedodržují, tak je vlastně pro zadavatele to otvírá způsob, jakým způsobem, nebo otvírá způsob, jak tu situaci řešit. Druhá věc pak je, jestli si někdo tu podmínku jenom převezme a aby tu zásadu dodržel, dá si to do smlouvy a dál to neřeší, ale to už je problém konkrétního zadavatele. Vrátíme se k podpoře důstojných pracovních podmínek a přejdeme k příkladům dobré praxe, kdy v zásadě tady mám zmíněné ty 3 předchozí příklady, které už jsem zmiňoval. Jak jsem říkal, ty příležitosti spolu prostě úzce souvisí a často jsou užívaní spolu.
Přikládám sem aspoň smluvní ustanovení směřující k včasným platbám, které využil Jihomoravský kraj v rámci areálu sportovních nadějí, kdy stanovil, že ty faktury vystavené podavatel mají být zaplacen nejpozději do 5 pracovních dnů od obdržení platby ze strany objednatele. Tudíž nastavil tu podmínku tak, aby případně neměla ta povinnost negativní vliv do cash flow generálního dodavatele, ale aby to plnění bylo zaplacené aspoň včas po tom, co generální dodavatel obdrží peníze od zadavatele. Co mě naopak tady na tom příkladu přijde zajímavé, tak je povinnost převést tuhle konkrétní totožnou podmínku do dalších úrovní dodavatelského řetězce. Další příklady už jsem zmiňoval s tím, že ty textace byly poskytnuty v rámci předchozí podpory, tak už přejdu dál. Co jsem spíš chtěl zmínit a poskytnout odkaz, je veřejná zakázka Povodí Vltavy, zabezpečení vodního díla Orlík před účinky velkých vod, kdy důstojné pracovní podmínky v tomto případě byly zajištěny prostřednictvím smluvně závazného čestného prohlášení. Je to jistá kombinace, nebo město Jičín v podstatě inspirovalo přístupem Povodí Vltavy v tom jejich nastavení. Tady, na co jsem chtěl upozornit, je, že Povodí Vltavy řeší na rozdíl třeba od města Jičín i právě ty srovnatelné podmínky ve vztahu k sankcím a k záruční době. To je to písmeno B. Takže tenhle konkrétní příklad uvádím primárně kvůli možnosti se seznámit vlastně, jak tu konkrétní podmínku řešit, pokud by vás zaujala. A pak teda ještě vysloveně citace smluvní podmínky k dodržování čestného prohlášení, které bylo předložené v nabídce. Další možností podpory je podpora zaměstnaností osob znevýhodněných na trhu práce, kdy je to jeden z nejtypičtějších sociálních aspektů, který si lze představit i jak zásadu sociálně odpovědného veřejného zadávání naplnit, ale není to věc, která je vhodná u všech zakázek plošně, jako například nebo na rozdíl právě od těch prvních dvou představených příležitostí. V tomto případě je vhodné to využití je vhodné zejména u zakázek, které trvají déle a do jisté míry, které jsou dražší, respektive kde se případný náklad na nového člověka s nás rozpustí. A přičemž i u těch déle trvajících zakázek se naopak zvyšuje pravděpodobnost toho, že konkrétní dodavatel bude hledat osoby k plnění té konkrétní zakázky mimo své stávající kapacity, tudíž fakticky ten požadavek dokáže jít ruku v ruce s tímto. Skupiny znevýhodněných osob nejsou v zásadě nějakým způsobem fixně stanoveny. Jejich nastavení je na konkrétním zadavateli, byť samozřejmě řekněme v smysluplně ve vztahu k tomu strategickému cíli, který si zadavatel stanoví. K příkladům se lze obrátit například i na evropskou legislativu nebo legislativní úroveň, ale i českou národní, kdy typicky se za tyto osoby berou třeba osoby s vypracovaným individuálním plánem, což je plán vypracovaný úřadem práce podle zákona o zaměstnanosti, osoby starší 55 let, které mívají nebo zažívají horší hledání práce, pokud o tu původní přijdou, absolventi, po případě osoby se záznamem v evidenci rejstříku trestů nebo čerstvě propuštění z výkonu trestu odnětí svobody. V zásadě, co je u tadyhleté podmínky nejdůležitější, je způsob nastavení. Řekněme, že existují dva fixní, které jsem si pojmenoval jako fixní a flexibilní. Fixní znamená, že fixně řešíte nebo fixně stanovíte počet osob, které se mají na plnění zakázky
podílet s tím, že stanovíte, že se mají podílet po celou dobu plnění veřejné zakázky. Víceméně od začátku do konce bez toho, aby mohla nastat nějaký doba nebo den, kdy by ta podpořená osoba na zakázce neparticipovala. To je rizikové zejména pro dodavatele, a to z toho hlediska, nebo zejména ve chvíli, kdy to plní zajištěné smluvní pokutou, a to z hlediska skutečnosti, že jednak zadavatel nebo dodavatel nemusí najít vhodnou osobu od začátku. Může se mu taky nastat situace, kdy mu ta osoba dá výpověď, nedej bože, zemře a podobně. A bohužel zadavateli paragraf 222 v podstatě následně neumožňuje tu smluvní pokutu odpustit, protože by se jednalo o podstatnou změnu závazku, tak jak judikuje Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Proto za mě vhodnější je flexibilní nastavení podmínky, kdy se stanoví minimální počet osob, které by měly participovat na plnění té veřejné zakázky, a minimální hodinový rozsah jejich participace. Přičemž ten minimální rozsah participace by neměl přesahovat samozřejmě 100%, kolik ty osoby by dělaly na plný úvazek za celou dobu plnění zakázky. Moje osobní doporučení je, pokud byste zvolili tenhle přístup, tak stanovit někde v rozmezí, dejme tomu 50 a 70%, co by tak ty osoby na plný úvazek po celou dobu plnění zakázky reálně asi odpracovaly. Přičemž co to dodavateli umožňuje, je zaměstnat těch osob klidně víc, nebo nemít všechny od začátku, nebo v průběhu plnění prostě mít třeba míň, ale ten celkový počet zaměstnaných osob naplnit. Přičemž ve chvíli, kdyby nestíhal naplnit ten minimální hodinový rozsah, tak mu vlastně je umožněno zaměstnat jich víc a ten hodinový rozsah do jisté míry dohnat. Kdy ve vztahu k tomu samotnému naplnění podmínky je ještě poměrně podstatné, když byste si stanovovali zadávací podmínku, tak nevyžadovat naplnění podmínky zaměstnání třeba té osoby jenom generálním dodavatelem, ale i umožnit naplnění i v rámci poddodavatelského řetězce, případně respektive poddodavatelem toho generálního dodavatele. To je věc, která už je judikovaná ÚOHSem, rozhodnutím z roku 2016, které vám poskytuji, nebo 2017, které vám poskytuji vlastně tady níže. Z hlediska nastavení zadávacích podmínek pozor na zákonnost. Určitě nedoporučuju, byť to pro územně samosprávní celky může být vhodné, nebo můžu to vnímat jako vhodné, tak stanovat lokálnost té podpořené osoby, to znamená, že to musí být osoba jenom z jednoho konkrétního úřadu práce nebo konkrétní pobočky úřadu práce. To by bohužel pravděpodobně neprošlo případnou kontrolou. Zároveň určitě bacha na to diskriminační nastavení ve vztahu k naplnění podmínky, neumožnění naplnění podmínky pod dodavatelem. A co je vždycky podstatné, je i souvislost s plněním veřejné zakázky. To znamená, že by to měla být u těch stavebních prací osoba, která reálně bude dělat něco na stavbě, byť to nutně nemusí být kopáč, ale může to být administrativní pracovník, ale je podstatná ta souvislost s plněním veřejné zakázky. Samotné zohlednění v zadávacích podmínkách, klasika smluvní podmínky, tam to pravděpodobně bude nejčastější. Druhá varianta je kritérium hodnocení, kdy si můžete hodnotit například nebo počet osob, které ten dodavatel zajistí, nebo minimální počet osob, když si zvolíte flexibilní kritérium, přičemž ale v tu chvíli už je potřeba buď přímo v rámci hodnocení, anebo jako blížší podmínku součinnosti před uzavřením smlouvy si nechat identifikovat ty konkrétní osoby, které dodavatel v rámci hodnocení slíbil poskytnout, nebo teda ten minimální počet osob, přičemž v tomhle případě to flexibilní řešení znamená ale, že stejně ty osoby už musí mít prostě rovnou na začátku.
ještě než přijdu k příkladům dobré praxe, tak jenom koukám na komentář. Zaručená mzda byla zrušena. Je tedy vhodné hodnotit nějakou garantovanou mzdu, kterou bude dodavatel platit pracovníkům zastoupeným do plnění veřejné zakázky. Jo, děkuju, to je moje chyba v prezentaci. Takhle, jak jsem zmiňoval, ten rozsah vyšší než zákonné minimum je v rámci teda podpory důstojných pracovních podmínek je ve stavnictví okrajový. A to primárně kvůli tomu, že těch osob tam bude poměrně velké množství, bude se to za mě i hůř odůvodňovat ta samotná spojitost s veřejnou zakázkou a ten dopad do kvality. Tam, kde je to nejvhodnější, nejčastější například ostraha, kde se to využívá, to propojení sem. Za mě osobně, pokud byste reálně zvažovali něco podobného, tak bych si nejdřív udělal analýzu toho, jakým způsobem jsou u vašich veřejných zakázek ty pracovníci skutečně placeni. Pokud byste došli k závěru, že tam problém je, tak je to možné řešit. Ale asi bych zakázky na stavební práce nešel přímo do toho, že bych řekl, že chci o nějakou, nebo hodnotil, o kolik víc těm pracovníkům zaplatí, než je garantovaná mzda. Spíš bych zvažoval podmínky BOZP. Osobně se přiznám, že to vnímám v dnešní době jako trochu větší problém na stavbách, než je nutně výše mzdy. A to i s ohledem na to, že těch pracovníků, mám tu zkušenost ze stavební firmy, těch pracovníků je prostě málo. Jo, a firmy si je přetahují. To znamená, že neříkám, že si takový lidi nebo pracovníci na stavbách jako vydělají Mailand, ale ve chvíli, kdy by jim ten dodavatel neplatil nějakou mzdu, která by jim vyhovovala, tak pro ně není problém prostě na jeden den přijít a na druhý den nastoupit někde jinde. Takže bych spíš osobně doporučoval zvažovat ty podmínky VLZP. To za mě je v dnešní době častější problém v rámci těch pracovních podmínek. Příklady dobré praxe ještě k zaměstnávání. Primárně město Kadaň, taky jedno z prvních, které se odvážilo už někdy v roce 2016, byla ta zakázka, pokud si dobře pamatuju, tak si stanovit podmínku zaměstnání definované podpořené osoby. A v tomto případě se jednalo o dlouhodobě nezaměstnané absolventy, přičemž ta podmínka byla stanovená fixně, to znamená po celou dobu plnění veřejné zakázky, a počet osob byl ale stanovený relativně ve vztahu k počtu osob, které by se na podílení zakázky podílely. To znamená, že minimálně jeden, a jinak alespoň 10%. Přičemž teda ještě v rámci strategického zadávání jsem chtěl zmínit, že tenhle konkrétní přístup vyplýval z pravidel města pro zadávání VZMR, ve kterých oni vlastně už v té době měli svůj závazek k podpoře osob se stíženým přístupem na trh práce. Ve vztahu k příkladu flexibilního přístupu jsem si znovu dovolil nadhodit zakázku na Orlíku, Povodí Vltavy, které si v rámci tady výtahu smluvních podmínek je patrné, že si stanovilo, že dodavatel musí zaměstnat nejméně 3 zaměstnance ze záznamem v rejstříku evidenci trestů. A přičemž ty se měly podílet na plnění zakázky v rozsahu minimálně 12 000 hodin. Ta zakázka je na 5 let plnění, to znamená, že ten rozsah na první pohled může vypadat hrozivě, ale vlastně on z hlediska délky provádění té stavby je reálně někde kolem 50, asi 5%, jestli se dobře pamatuju. To procento, když jsem to nastavoval. S ohledem na čas, myslel jsem si, jak to bude krásně rychle, nejde. Podpora
vzdělávání, praxe a rekvalifikací přeskočím k další podpoře a malinko zkusím zrychlit. Obecně řečeno, jeden z problémů ve stavebnictví celkově je nedostatek kvalifikovaných pracovníků. Jak jsem zmiňoval ohledně přetahování lidí, to je vlastně jeden z důsledků. A tahle podpora konkrétně potom může směřovat mimo jiné k zajištění praxí, například pro studenty nebo absolventy, a nebo zvyšování dovedností osob s horším uplatněním na trhu práce a tím pádem zlepšením jejich přístupu k zajímavějším pracovním pozicím. V rámci této příležitosti je poměrně důležité taky dodržení zákonnosti, které jsem zmiňoval asi před 3 minutami. To znamená podstatné souvislost s plněním veřejné zakázky a nemělo by se jednat o lokalizaci podpořené osoby ani o diskriminační nastavení z hlediska umožnění plnění jenom generálním dodavatelem. Zohlednění v zadávacích podmínkách je stále stejné, to znamená buď smluvní podmínky, nebo případně lze ji hodnotit a stejně tak lze nastavit zadávací podmínky buď fixně nebo flexibilně. Na druhou stranu u tohoto typu podpory za mě je zejména u zakázek na projekční práce je za mě zcela v pořádku například to fixní nastavení. A to ve vztahu k tomu, že zejména u větších projektů, kde je pravděpodobné, že získá reálně jako větší projekční kancelář, tak oni se studenty nebo s vysokými školami spolupracují. To znamená, že pro ně není až tak problematické si ty osoby zajistit na celou dobu plnění a zadavatel si do jisté míry ušetří práci s tím, že bude muset posuzovat podmínky, jestli teda dodavatel reálně naplnil počet osob a naplnil potřebný hodinový rozsah. Tak u té fixní podmínky bude v podstatě jenom řešit tu osobu a jestli ta osoba byla po celou dobu plnění zakázky podpořena nebo teda spolupracovala na té zakázce. Je to administrativně jednodušší. Když se podíváte například na tu zakázku, co jsem zmiňoval, Povodí Vltavy na Orlíku, na zadávací podmínky, tak ve smlouvě je poměrně podrobně popsáno, jakým způsobem se to prokazuje při plnění v průběhu zakázky a jakým způsobem se to prokazuje na konci, aby byl zadavatel schopný učinit závěr o tom, že ta podmínka byla naplněna opravdu. A je to prostě administrace. Takže je potřeba počítat, že to flexibilní řešení je náročnější a zrovna u těch projekčních prací za mě osobně považuji to fixní řešení za vhodnější, protože to zase nepřidělává tolik administrativní práce na straně zadavatele. Tahle podpora je vhodná pro použití jak na stavební zakázkách nebo na zakázkách na stavební práce, tak i na související služby. U těch stavebních prací primárně praxe studentů, odborných středních škol nebo vysokých škol, či zvýšení kvalifikace osob s kvalifikací nižší, rekvalifikace, versus na služby ta zmíněná praxe studentů, kde zejména větší projekční kanceláře s vysokými školami často spolupracují. Vedle toho ale ještě lze dodavatele nebo stanovit dodavateli povinnost k provádění exkurzí, konkrétně za účelem zejména zvýšení zájmu o konkrétní obor vzdělávání ze strany žáků středních a za respekt základních a středních škol. Případně podpoře nástupu práce v oboru u odborných škol a u odborných středních škol a vysokých škol, studentů. Ve vztahu k příkladu dobré praxe, po třetí zmiňovaný areál sportovních nadějí Jihomoravského kraje. Ono většinou si neříkám, že jsem příliš originální v rámci těch zakázek, které využívá malý Jihomoravský kraj, je za mě jako jeden z top zadavatelů v České republice, který odpovědné zadání využívají. A ty zakázky má fakt zajímavé, velmi často potom, nebo teda respektive pak často v ní lze narazit na zakázku, která je jako právě tento areál, kde je využitý více přístupů a kterou lze pak takhle doporučit komplexně dál.
V rámci této zakázky konkrétně stanovili povinnost zapojení alespoň jednoho studenta magisterského studia v oboru pozemních staveb, případně v příbuzných oborech. Jedná se o zakázku na stavební práce, teda tudíž o praxi studenta. Přístup k nastavení mají flexibilní, to znamená, že stanovili minimálně jednoho studenta a v délce trvání té praxe alespoň 3 měsíce za všechny studenty. Jičín, jedna z jeho zakázek na výkon technického dozoru investora a koordinátora BOZP, kdy město požadovalo zaměstnání studenta vyšší odborné školy nebo vysoké školy při výkonu toho technického dozoru, a to alespoň po dobu 5 měsíců. To znamená, že opět flexibilní nastavení podmínky. Druhá zakázka města Jičín, tentokrát ale na exkurze. Cílem vlastně bylo zvýšení zájmu o technické vzdělávání ze strany žáků základních škol, kdy dodavatel měl povinnost uspořádat minimálně jednu exkurzi pro žáky 7. a 8. tříd, přičemž té exkurze se mělo účastnit přibližně 20 až 30 žáků. Cílem bylo podpořit technické vzdělávání mládeže. Tohle je za přístup v rámci těch exkurzí, kde já vám musím doporučit, ale to si zkontaktovat, obzvlášť územně samosprávným celkům, zkontaktovat svoje školy a případně dodavateli pomoct s naplněním žáků pro tu exkurzi, protože ne pro všechny dodavatele to může být až tak snadné. A zrovna tady vnímám tu podporu ze strany zadavatelů za poměrně klíčovou k tomu, aby ta podmínka byla snadno naplněna a aby vlastně se neminula účelem. Druhá exkurze je na revitalizaci objektů Karolína v rámci Univerzity Karlovy, nebo zadavatele Univerzita Karlova, kterou jsem zmiňoval už předtím. Tady tu podmínku vytahuji kvůli tomu, že je malinko propracovanější, složitější. Směřuje na exkurze žáků základních škol za účelem propagace řemesel. Přičemž ta podmínka je propracovanější v tom, že jsou tam podrobněji stanovené podmínky jejího provedení. Tohle je vlastně výtah ze smluvních podmínek. Když se podíváte na ten odkaz, tak ta smlouva v tomhle ještě podrobnější. A zároveň teda ty exkurze jsou častější, přičemž nepřesáhnou teda četnost jednou za měsíc, ale budou konány pravidelně. Další způsob podpory ve veřejných zakázkách na stavební práce je takový, řekněme, možná méně využívaný nebo věnují se mu spíše větší zadavatelé, je podpora účasti malých a středních podniků ve veřejných zakázkách. Přičemž to je věc, ke které se přistupuje do jisté míry spíše nepřímo. Přičemž primárně formou například formulářování konkrétních dokladů do nabídky, respektive zadávacích podmínek pro zjednodušení práce nebo zjednodušení podání nabídky. Vedle toho poměrně, co lze taky využít, je rozdělování veřejné zakázky na části, přičemž tady akorát musím upozornit na legalitu a neobcházení povinností ze ZVZ. A případně lze tak vnímat i stanovení platebních podmínek ve vztahu k tomu, že zadavatel může stanovit případně až třeba 60denní lhůtu pro platby, což pro malé střední podniky opět přináší problém s cash flow. A tady pokud zkrácení té lhůty splatnosti lze vnímat i jako podporu právě malých a středních podniků.
si dovolím malinko zrychlit. Z hlediska možné inspirace, jak přistupovat, tak jedna, která ministerstvo má k dispozici nebo poskytuje publikace nebo publikaci k veřejným zakázkám jako nástroj podpory místní komunity, ekonomiky a životního prostředí. Koukám, že jsem zapomněl dát odkaz na začátku prezentace, kde je odkaz na všechny publikace, tak tam ji naleznete. Můžete si ji stáhnout, v podstatě obsahuje nástroje a rady, jak v mezích zákona o zadání veřejných zakázek lokalizovat ten způsob zadávání a neporušit přitom zákon, přičemž obsahuje řešení právě i podpory zaměstnanosti a lokálních podniků. Ve vztahu k formulářovým zadávacím podmínkám dávám příklady vlastně na Masarykovu univerzitu, Povodí Vltavy a město Jičín. Pro klik na zakázky Masaryčku jsem nakonec nezahrnul teda v rámci té prezentace té zakázky, na kterou to odkazuju, ale na Povodí Vltavy je to odkaz na rekonstrukci na Orlíku a na městě Jičín je to odkaz na kasárna Jičín, kde můžete se podívat a případně se inspirovat, jak lze řešit vlastně zpracování formulářů do zadávacích podmínek. K další příležitosti participace a komunikace s cílovou skupinou a jinými zainteresovanými stranami. Jedná se vlastně pro prostředek k efektivnímu způsobu využití nejenom odpovědného zadávání, ale vlastně i k efektivnímu zadávání veřejných zakázek, kdy vlastně zadavateli nějakým způsobem umožněno popsaným způsobem, jak komunikovat nejenom s budoucími uživateli, což bývají často s ohledem na konkrétní typ zakázky, ať už zaměstnanci, můžou to být učitelé, žáci či rodiče, popřípadě obyvatelé konkrétních krajů, města, obcí, ale umožňuje komunikovat i s dalšími zainteresovanými stranami. To znamená například s dodavateli v rámci mezí stanovených zákonem zadání veřejných zakázek, anebo s odborníky, kteří se podílejí na přípravě zadávacích podmínek. Co je v tomto ohledu potřeba rozlišit, je komunikace a participace, protože zejména v rámci komunikace typicky bez zpětné vazby, participace tam, kde reálně dostává zadavatel nějakou zpětnou vazbu. A proč je to důležité? Protože budete se pohybovat mezi tím, kdy vám ZZVZ stanovuje nějaké povinnosti a mezi tím, kdy vlastně ze základních zásad vám ani jako nic pořádně nevyplyne, nebo respektive naopak ještě tím přístupem budete základní zásady dodržovat více, řekněme. Kdy v rámci komunikace, tím, že je bez zpětné vazby, tak vlastně vy předáváte informaci jako zadavatelé jenom ven, u veřejnosti můžou být různé způsoby, ať už je to nějaký den otevřených dveří, nebo výstava v veřejném prostoru, nebo jiný způsob prezentace. Ve vztahu k dodavatelům jsou to takzvané meet the buyer akce, kdy zadavatelé prezentují plán svých veřejných zakázek na konkrétní rok bez toho, aby od dodavatelů získávali k těm zakázkám zpětnou vazbu. Tam už bychom se totiž začali přibližovat participaci a předběžným tržním konzultacím, což zase přináší nějaké další dodatečné povinnosti, které je nutné podle ZZVZ dodržet ve vztahu k identifikaci těch informací pocházejících z PTK. Z hlediska participace a veřejnosti, tak je to primárně se může jednat například o nějaké online sběry dat, dotazníky, anebo vlastně i samotné setkání s veřejností. Příklady dobré praxe. Jeden z těch příkladů věnujících se participaci cílové skupiny je z Prahy 14, konkrétně plán revitalizace sídliště Léhovec, kdy v jejím rámci dodavatel, který k tomu byl zaúkolovaný smlouvou, tak musel zmapovat a vyhodnotit situaci v té dané lokalitě a zároveň do řešení na její revitalizaci zapojit místní obyvatele, a to v rámci nějakých participačních setkání, řekněme,
kdy měly proběhnout minimálně 2 kola, každé kolo v 6 setkáních a získat vlastně od nich podklady k zjištění primárně nedostatků, ale naopak i věcí, které si obyvatelé na té lokalitě váží a které by měly být zachovány v rámci revitalizace. Jak jsem zmiňoval, komunikaci s dodavateli, akce Meet the Buyer, posílám, nebo tady předávám odkazy na případové studie. Jedna na povodí Vltavy, které se těmto akcím věnují už někdy od roku 2018. A pak poměrně zajímavá případová studie je u Meet the Buyer akce společné pro více zadavatelů, konkrétně Jihomoravský kraj, Masaryčka a Vysokého učení technické v Brně. Ve vztahu ke komunikaci s dodavateli a předběžným tržním konzultacím pak teda odkaz na případovou studii z Jičína. Měl jsem k tomu připravený ještě nějaký popisek, ale dovolím si přeskočit, protože nás trochu tlačí čas. A přeskočit na to, co mě v dnešní době přijde jako nejzajímavější, konkrétně snížení negativních dopadů stavby na okolí, přičemž je potřeba si uvědomit, že stavební práce, zejména v intravilánech obce, po případě v budovách za jejich provozu, tak budou mít poměrně podstatný negativní vliv na okolí místa plnění, kdy ten vliv se můžeme rozdělit na například negativní dopady z emisí, ať už hluku, emisí motorových vozidel nebo světla, pachu, vibrací, prachu, na dopravní omezení a uzávěry v okolí místa plnění a případně na okolí obtěžující práce, což většinou souvisí s emisemi a řeší se to například časovými omezeními, kdy ty konkrétní práce lze provádět. Ve vztahu k příkladům dobré praxe, jednak opět Jihomoravský kraj, poměrně za mě teda velmi zajímavý příklad, zhotovení stavby koncertního sálu v konzervatoři, kdy se jedná primárně o příklad minimalizace dopravních emisí a dopravních omezení a emisí akustického hluku, kdy oboje dvoje úrovně, ať už teda emise akustického hluku nebo ty dopravní opatření byly dopředu definované v projektové dokumentaci. Například to dopravní omezení byla kompletní uzávěra přilehlé ulice na 2 dny za účelem závozu materiálu na tu stavbu. Hluk byl stanovený v projektovce jako nějaký předpokládaný nebo akustický výkon do okolí předpokládaný. A zadavatel Jihomoravský kraj v tomto ohledu hodnotil, kromě teda nejnižší nabídkové ceny, i přidanou hodnotu, přičemž umožnil zadavatelům snížit, nebo teda změnit si ty dopravní opatření a nabídnout snížení akustického hluku do okolí o 2 decibely. To hodnocení bylo provedený tak, a to je to, co je za mě na tom hodně zajímavý, že byly dopředu definované 4 skupiny. První skupina byla, že dodavatel nabídne obě ty snížení, nebo teda minimalizace negativních vlivů, a to jak dopravní omezení, tak akustický hluk. Druhá skupina byla skupina snížení akustického hluku, třetí skupina byla minimalizace dopravních opatření a čtvrtá skupina nabídek byla nabídka, nebo respektive, že v nabídce nebyly nabídnutý žádný ty minimalizace negativních vlivů na okolí. Přičemž zadavatel ty veškeré obdržení nabídky rozdělil do těchto skupin a vybíral ekonomicky nejvýhodnější nabídku tak, že vzal nejlevnější nabídku z první skupiny, ve které ta nabídka nějaká byla. To znamená, kdyby nikdo nenabídnul například minimalizace obou těch negativních vlivů, ale nabídnul jenom
Byli tam dva dodavatelé, jeden nabídnul jenom minimalizaci dopravních opatření a druhý jenom minimalizaci akustického hluku, tak by ekonomicky nejvýhodnější byl ten, kdo nabídl minimalizaci dopravních opatření. V rámci téhle zakázky ale nastala docela zajímavá situace, kdy nejlevnější dodavatel zároveň nabídl obě minimalizace, takže vlastně vybrali i tak toho, kdo byl reálně nejlevnější. Poměrně zajímavě vyřešil zároveň tento dodavatel to omezení dopravních opatření, kdy místo úplného zavírku z ulice na 2 dny do vnitrobloku ten materiál vlastně do vnitrobloku budovy převezl pomocí jeřábu nebo přemístil pomocí jeřábu. Druhý příklad dobré praxe, a už fakt musím zrychlit, je opět z města Jičín, kdy jedná se o obecnou smluvní podmínku směřující k povinnosti dodržovat opatření, které navrhl ve své nabídce dodavatel ve své nabídce k eliminaci negativních dopadů stavby na okolí. V zásadě to hodnocení probíhalo tak, že zadavatel nebo že dodavatel mohl nabídnout minimalizaci negativních dopadů bez toho, aby to bylo nějak zvlášť hodnoceno, hodnotila se nabídková cena, ale bylo mu umožněno se do jisté míry limitovat v tom, jak tu zakázku bude provádět a následně teda byl povinen to, co nabídl plnit. Poslední příklad dobré praxe, který zmíním, je z Povodí Vltavy, konkrétně zakázka na stavební práce, kde staveniční doprava byla řešena skrze poměrně hustě zastavený intravilán obce. Cílem vlastně té podmínky bylo snížení emisí z dopravy, přičemž bylo stanoveno zhotoviteli stanovena povinnost využívat nákladní vozy splňující normu Euro 6. K tomu dneska už mám jenom poznámku, věřím, že minimálně právníci tuší. Od 1.3. platí novela zákona o ochraně ovzduší, ve které byla stanovena nebo do které byla vložena nová příloha číslo 10 ke snížení emisí nebo do ovzduší, nebo ne emisí, ale celkově jako prašnosti v ovzduší. A mimo jiné v ní je stanovena povinnost využívat zhotovitelům stavebních prací ve smyslu stavebního zákona na stroje nebo nákladní automobily splňující minimálně normu Euro 5, to znamená, ta 6.5 už není až tak daleko. Přičemž ta samotná příloha nebo teda ty samotné povinnosti jsou v tomhle ohledu ještě teda je jich tam mnohem víc. Tak. Velice rychle už jenom, bohužel omlouvám se, jak přistoupit k podpoře sociálně odpovědného veřejného zadávání strategicky, je asi překvapení. To znamená u zadavatelů, kteří začínají identifikovat si hlavní problémy, které vnímají v rámci svých oblastí nebo které spravují za nejpalčivější, a ty odpovědným zadáváním řešit, přičemž následný rozvoj vlastně stavět na zkušenostech, které na začátku získají. U zkušenějších zadavatelů se soustředit na value for money, široce vnímané, to znamená nejenom to, že dostanete nejlevnější zakázku, nebo vezmete ekonomicky nejvýhodnější nabídku, nejlevnější, ale zároveň se budete soustředit na to, co v rámci toho plnění ještě nad rámec toho samotného plnění jste schopni získat. A samozřejmě na výběr vhodných veřejných zakázek ve vztahu k konkrétním sociálně odpovědným podmínkám, které budete využívat. Podmínka plnění versus kritérium hodnocení, kdy co stanovit, v zásadě je to vždy primárně na zadavateli. Rozhodně nelze nikoho nutit do více kriteriálního hodnocení. Paragraf 6 odstavec 4 nic takového ani neříká. V zásadě lze zásadu sociálně odpovědného zadávání naplnit i samotnou zvláštní podmínkou plnění.
Na druhou stranu, pokud opravdu chcete maximalizovat value for money, tak je to multikriteriální hodnocení asi nejlepším prostředkem, jak toho dosáhnout. V rámci toho, ať už byste hodnotili, nebo v rámci toho můžete hodnotit na základě kritérií, která si navrhnete, nebo využít některou ze specifických metod hodnocení. A to bez value approach, nebo takzvanou metodu 4E, což je do jisté míry česká lokalizace BVA, označující, odkazující na hospodárnost, účelnost, efektivnost a hodnocení. Tady vám si dovoluji ještě poskytnout určitý porovnání těch dvou metod. Jestli se nebudete zlobit, tak s ohledem na čas a že bych radši poskytnul prostor na dotazy, tak to přeskočím. Už jenom k poslední zmínce, jakým způsobem kontrolovat to plnění povinností, které jste si stanovili v zadávacích dokumentacích, v zadávacích podmínkách, co vám můžu doporučit, pokud budete mít zakázku, kde si toho stanovíte víc, kde jste i například hodnotili, nebo jste si stanovili flexibilní podporu definovaných osob se stíženým přístupem na trh práce, je zaúkolování toho dodavatele, aby na své straně, nechci říct zaměstnal, ale v podstatě určil kontaktní osobu, kterou určíte jako manažera, nebo kterou pojmenuje jako manažera odpovědného veřejného zadávání. Do jisté míry je to podpůrný nástroj OVZ. Jak jsem zmiňoval, je to de facto hlavní kontaktní osoba zadavatele v těchto otázkách, přičemž vám jako zadavateli to slouží k tomu, abyste měli zjednodušenou komunikaci s dodavatelem, s jednou osobou, která prostě bude hlídat plnění požadavků, které jste si stanovili. Neznamená to, že to musí být osoba, která je full-time zaměstnaná jenom jako manažer odpovědného zadávání na jedné zakázce. Upřímně řečeno, taková osoba by se asi jako neuživila v rámci té stavební práce, respektive neměla by prostě tolik práce, ale v podstatě to znamená, že dodavatel vezme jednoho svého zaměstnance, které odpovídající pozici, který na té stavbě bude, a určí ho, že bude kontrolovat to plnění a bude se teda jmenovat například manažer odpovědného zadávání. Vzorovou textaci potom poskytuju tadyhle k tomu i v metodice ke stavebnictví, kde je poskytnut odkaz, je v závěru té samotné metodiky. Já se vám dovolím poděkovat za pozornost. Pokoušel jsem se na dotazy odpovídat v průběhu, 2 dorazily. Poprosím Alžbětku, jestli případně vypne nahrávání a byste měli možnost i vy ostatní, kdo se třeba chcete zeptat osobně, nebo teda přes chat na dotazy, ale zároveň nechcete, aby zazněly v rámci té nahrávky.